Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné kočičky a krásného kocůrka. Dvouměsíčních sourozenečků nalezených u cesty, které byly v dočasce, protože jsme nemohli přijímat. Úžasná kočička Pusinka a kocourek Čumáček. Přátelé, a hledáme aktivně nové domovy těmto dvou sourozenečkům. Mazlivým koťátkům vypadají úplně úžasně. Jsou krásný, náramný, nádherný a chtěli by domů. To je jasná zpráva, jasná věc. Takže nehlaste se všichni, ale někdo se nám přihlaste, abyste mohli mít doma takovýhle dva správňáky, kamarády, kteří jsou na sebe zvyklí a samozřejmě v tomhle případě bychom byli rádi, kdyby odešli sourozenečci společně. Úplně si pamatujeme, jak jsme paní hodnou krmičku, která nalezla koťátka tady, vlastně první pomoc poskytovali venku před branou, jenže nemohli jsme koťátka přijmout a zkrátka dobře museli nějakou dobu počkat, než se na ně dostala řada. A jsou tady a hledáme jim nové domovy a vezměte si je někdo, protože je to prýma parta, ještě se tady trošičku jakoby drží zpátky holčička, ale ona je taky mazlivý, oko krásný. Naschledanou.